Tak, tábor s TikTokery, ale tohle je moje velmi oblíbené téma, protože tábor s TikTokery se stal na tábor z politiky, jo, takže to bude krása. Bože! Líbí se mi, jak je ořezaná tak, šiltovka. Jestli ne, tak tady je. Nic neslyším. Já neslyším tu asijskou hudbu. Boys, dneska je venku 32 stupňů. Jak je teď? 24? Tak dobře. Dobrý. Je to možný, ty vole. Každopádně, horko není jenom dneska, horko bylo i včera, vzhledem k tomu, že Jacob Jira, můj oblíbenec, ty vole, vydal příspěvek, že na tábor z TikTokery přijede nej... Jakub Jira, more like Jakub Špína. Čili já mám zásadní otázku, proč mě sledujete? Ty vole, já když se občas zpětně koukám na své záznamy, já si říkám, ty vole, já jsem tak otravnej, nevtipnej, občas zbytečně toxický. To já nechápu, jak mě může někdo dobrovolně sledovat. Ne, že by to bylo tak špatný jako třeba Kajumi TikToky, jo? Jako zas tak dolů bych se jako nedával, ale... Nejlepší influencer, Andrej Babiš! Výborně, wow! Cože, ten Já miluji politické tábory. Ten Babiš, ten jak teďka jezdí karavanem a je jakože hrozně hodnej děda, sbírá voliče, doufám, že je nezbírá na to, že by třeba chtěl kandidovat na prezidenta. Tohle není politický stream, ok? Nebudu zde rozebírat žádnou politiku, ok? Mě pak nasralo. A taky doufám, že zacházel se státníma penězma rozumně. Ale to je ten, to jsou takový menší detaily, kterýma se pravděpodobně nemusíme zaobírat. A očividně nezbírá ani Jakub Jira, který nemyslí na to, že tohle to může poškodit jeho značku na hodně dlouhou dobu. Do hajzlu. Ty hlavoskopová, jak to, že pořád nevidíš? Tohle to je strašná blbost, i když on jako tam Andrej Babiš nepojede a tohle to je zase jedna velká jakože podívejte se, přijede Andrej Babiš, možná tam Andrej vůbec nepřijede, vzhledem k tomu, že vidíte, nejsou tady komentáře zmizely po tom, co Bubblebum napsal. Všichni víme, že nepřijede, Jakube Jiro. Přerušujeme vysílání kvůli naléhavým zprávám. Bubblebum po tomhle tom, co se zjistilo. Tohle byl skvělý screenshot. Nechceš přijet jako host na TikTok tábor? Bude tu TV Twix, Flexi, Babka i Andrej Babiš. Kdy to je? Mám čas až po tom Lipte kempu. Po Lipte mi prdel, lol. Co Ale jo, sice to není pravá konverzace, ale i tak je to fajn. Že na TikTok tábor přijede Andrej Babiš, udělal, myslím si, docela povedený mímeček. Kdy to je? Akorát ten musel smazat. Ne, mám čas až potom Lipte. Protože mu Jakub Jira začal vyhrožovat, že ho začne tahat k soudu, pokud ten screenshot nesmaže. Po Lipte mi prdel. Got him, tenhle ten mímeček je úžasnej, miluju ho, dokonce jsem ho sám olajkoval, ale najednou mím zmizel. Petr Kopecký, další úžasný genius. Kamo, já v moment, když vidím, že má někdo v bio CEO, tak já prostě já končím, ty vole. A já nevím, já se asi pojmenuju CEO třech bigé kanálů, jednoho bigé TikToku a CEO projektu Afterlife, který již zítra bude mít beta test, takže lidi s předběžným přístupem na after.live.cz se budou moc zúčastnit. Ty vole, to bylo smooth chat, to musíte uznat, to bylo to nejvíce smooth promo. Za táborem s TikTokery spolupracovník s Jakubem Jirou mu napsal toto. Dobrý den, zveřejňujete konverzaci, která se nezakládá na pravdě a poškozuje moji společnost, za kterou jednám. Tímto vás vyzývám o okamžité odstranění, jinak předávám k právnímu řešení. Děkuji Kopecký, jednatel tábor s TikTokery. Ty vole, jako oni se na to můžou sami, oni prostě vydají takový hovna, jako že tam pojede ty vole Andrej Babiš, pomalu se tam ukáže Justin Bieber a rozbrečejí se z toho, že tam někdo upraví konverzaci jako prostě na vtip a přitom ta konverzace ani jako nedělá vyloženě špatný, jo, že by škodila tomu jménu té firmy nebo něco takovýho. Okay. Můžu se jenom zeptat, co to je za imbecila, protože je to vtip, je to mím a oni z toho dělají, jak kdyby se Bubblebum snažil Uvidím jim pátra, se to koupím na Discordu. Všichni, co mají předběžný přístup, tak tam mají přístup do roomky. Blbnout lidi, že tahle konverzace se opravdu stala. Vždyť sakra, kdyby se... A plus, že ten beta test budu i streamovat, jo? Ale ti, co to mají koupený, tak to budou moci hrát. Člověk podíval na ten celý Bubblebumovo účet, zjistí, že jsou to všechno vtipy, jsou to mýmy.
Já nechápu, co ti lidi tady chtějí řešit. A hlavně už nechápu to. Podle mě se teda nic nestane. A k právnímu řešení se, jako nic se řešit nebude. Protože je to satira. A je to vtip. Nemá to... Prostě ty vole, korporace, když šikanujou tvoje zaměstnance a málo jim platí. Ty seš troska. Korporace, když na ně někdo udělá mím. Ne! Oni na mě udělali meme formát. Ne, okamžitě smaž, jinak jdeš k soudu. To prostě, ty vole, já tohle nepochopím. To za cíl prostě poškodit jejich značku. Oni sami si ji poškozujou dost. Jestliže tam zvete Babiše a kontroverzní osoby, vy imbecilové, měli byste taky chápat potom to, jasně, že si z vás budou lidi dělat prdel. Na mě tato, vole, právní řešení se mnou mělo už být, vole, šestkrát, protože si z Jíry vždycky dělám prdel. Je, napište smiley face, pokud jste si ze mě udělali srandu v posledních 7 dnech. Určitě nikdo ten smiley face nenapíše. Určitě byste se ze mě nikdy neudělali legraci nebo něco takového. Takže kde to vázne, nevím. Bubblebum na to odpověděl hodně dobře. Dobrý den, každému, kdo mě sleduje, jasné, že se jedná o vtip. Pokud děláte kontroverzní propagace táboru pro děti, kam si údajně zvete osobnosti jako trestně stíhaného bývalého premiéra, nemůžete očekávat nic jiného než reakce veřejnosti, která vás bude za tohle jednání kritizovat. Nejsem ani první, ani poslední, kdo má na tábor s nejen TikTokery svůj názor a vyjadřuje jej na internetu, ať už přímo nebo prostřednictvím koláže. Pokud budete souhlasit, nemám problém dát na stories vyjádření, že se nejedná o reálnou konverzaci, jestli vám tohle nestačí, klidně příspěvek smažu. Bubblebum to prostě vysvětlil. Prostě Bubblebum gigachat, prostě nejlepší vyjádření. To je to dobře a je to sakra pravda. Jestliže tvoříš kontroverzní obsah, buď sakra připravený na to, nebo tady v tomhle případě nejde o kontroverzní obsah, tady jde o přímo kontroverzní akci, musíš být připravený na to, že budou lidi nějakým způsobem prostě na tebe reagovat. A jestliže to tvoříš prostě cíleně kontroverzně, aby se o tobě mluvilo, tak potom nemůžeš přijít jako hrozný frajírek, vole. A to oni podle mě vědí, jo, ale prostě by tak je to sám. Dělat jakože, pošlu na tebe právníky, kámo, protože si z nás děláš prdel. Ne, vole, asi budu tě brát vážně. Kámo, jako myslím si, že to Bubblebum neměl mazat, protože hej, s těhle s těma, jako těmhle s těm šaškům bych neustupoval, rozhodně ne, jako když, vole, chceš žít. Obzvlášť jako nemyslím si, že by to v tomhle kontextu zrovna vyhráli, když to vyloženě ani nepoškozuje jméno té firmy, jo. Jako minimálně to mohl třeba upravit jenom, aby tam třeba šla vidět, nevím, jenom profilovka, ejž nevím, to by asi nic ani nezměnilo. Jít řešit problém, který si sám vytvoříš tím, že, vole, začneš vyhrožovat, vole, stíháním. Co to je prostě, to ani nefunguje takhle, pane bože. Bubblebum. Já si ještě pamatuju, když mi přišla Instagram DM od Jakuba Jíry, kde mě pozval na Clash of the Stars, ty vole, to byla ta nejlepší DM, kterou jsem kdy ve svém životě obdržel. To tady skvěle vysvětlil. Tvoříte schválně kontroverzní akci, zvete tam schválně kontroverzní lidi, aby se o tom mluvilo, aby to byl boom, a pak si stěžujete. Lidi si z vás dělají prdel, vy to ale nechápete, nebo to chápete, já kam fakt ne. Šli byste vy do Clash of the Stars, kdybyste dostali pozvání a mohli byste mít jedna v jedna třeba z, já nevím, který další by to vzal, nevím, prostě s někým. To je těžký, to je fakt těžký tohleto. Jdeme dál, pusťte video, tohleto je fakt extrém. A hele, komentáře jsou pryč, takže jak velkou váhu tenhle ten příspěvek reálně má, to si musíme na to počkat. Každopádně je zajímavý, že Jakub prostě si nedá říct, že Jakub pořád si jede prostě svoje, že je genius, ty vole. Že všechno, co dělá, tak je správně. A je to vlastně geniální. Každopádně musím podcenit druhou fotku, Andrej Dripiš. Andrej Dripiš vypadá docela dobře, ngl. Tady jde úplně krásně vidět, ty vole, přijde vám, že by... Já jsem taky genius, protože já vím, že když řeknu, napište smiley face, tak ho teďka schválně nenapíšete. Protože děláte vždycky pravý opak toho, co já řeknu, že jo. Ale ve skutečnosti vím, že jste ho teďka napsali, což byl celou dobu můj cíl. Ha! Genius! Použil jsem obrácenou psychologii na obrácenou psychologii. Pšku. Celá jistě clueless, ale fakt jsem to tak zamýšlel, če, to jsem nezměnil, potom jsem viděl ty smiley face, já jsem to fakt tak zamýšlel, okej? Okay? Vy se takhle, kolik je Babišovi do prdela? 67, děláte si... Oh, ty vole, jsem nevěděl, že mu to... Prda, myslíte si, že by se takhle oblíkal 67-letej týpek? Ne. Jako, já minimálně doufám, že až mě bude 67, tak se takhle oblíkat budu, ty vole, by byl ten největší bowler. Ne. Oblíkal. Já nechci naznačit, že Andrej Babiš je bowler, jo, nebo něco takovýho, ale jako, ty vole, jako ve Bulhách chtěl bych taky mít nějaký drip 60. Takhle by se děda žádnej prostě neoblíkal, děda by byl fakt jako cool, ale Babiš... No i když nevím, no, když už jako teďka se oblíkám, tak jak se oblíkám.
Tak nevím, jak na tom budu v 67, teda to fakt jako nevím, no. A není cool. Babiš prostě jel hrát Counter-Strike proto, aby si nahnal mladý voliče. Babiš se oblíká takhle jako imbecil jenom proto, aby si nahnal mladý voliče. A teď ho navíc vezmeš ještě na dětský tábor? Kámo, jsi fakt nemocný, Jakube. Já největší problém tady v tomhle vidím je to, ať už je vám, kolik vám je, tak pravděpodobně přebíráte politický názor od vašich rodičů, jo? Takže pokud se třeba vaši rodiče myslej, že Andrej Babiš je čurák, pravděpodobně si budete myslet, že Andrej Babiš je čurák. Pokud vaši rodiče Andrej Babiš obdivují, pravděpodobně obdivujete taky, OK? Z většiny to tak bývá, zvlášť pokud jste mladší a ještě sami si ten jako názor nemáte moc jako jak utvořit, protože je vám politika všeobecně úplně uprdala, jo? Hlavně tady tohle je na tom politickém táboru, jak to tak normálně nazývám bez ironie. Na tom táboru z TikTokeny nejhorší je to, že tam prostě pošleš malý děti, kteří si ten názor nemá jak utvořit a uvidí tam, že třeba je ten Andrej Babiš, ten jako působí jako docela fajn. To zcela jistě musí být i fajn politik, jo, prostě jsou clueless, jo, prostě uvidějí to jenom na základě toho, jak se chová na tom táboru s TikTokery, což samozřejmě jako se bude tam chovat jako co nejlíp a aby vypadal co nejvíc sympaticky a pak ho třeba jako v budoucnu budou volit, jo, protože jim to prostě takhle zůstane zarytý v paměti. Já znám několik lidí, co prostě na základě třeba tohodle, že prostě potkali nějakého politika IRL na nějaké akci nebo něco, mohli se s ním dát fotku, tak si na ně prostě utvořili pozitivní názor a třeba dotečka volí, jo, i přesto, že ho třeba předtím buď nemuseli, anebo já nevím, co, jo, ale tady tohle je prostě jako strašný spát politiky na dětský tábor. To reálně to jako, to je podle mě pomalu mělo být nelegální prostě, to je neuvěřitelný. Kdo může mít jako koule na to udělat takovou s***čku. Ježíš, já málem zapomněl. Jakub Jíra je známý tím, že vždycky, když na něj vydám video, tak se ke mně rád vyjadřuje na Insta Stories, jo, vždycky se ke mně musí nějak vyjádřit. Takže Jakube, předtím než cokoliv uděláš tady jo, je prostě rozdíl, když třeba nějaký politik jede do nějakého města, ok, super, ale zvát je vyloženě na dětský tábor, kde budou fakt cíleně děti, to je hrozná sračka. Máš danosti. Ale mají z toho peníze asi. Jasně, mají z toho peníze. A ty, jako to neznamená, že to jako nemá znamená to, že v moment, kdy máš z něčeho peníze, tak musíš kývnout na každou s***u. Já bych tady taky mohl mít třeba 100 táců měsíčně, kdybych tady na streamech točil sloty, ale znamená to, že za těch 100 táců bych to měl udělat? Ne. Protože jako ty vole, měl bys mít jako nějakou hodnotu a jako nastavený nějakou sebehodnotu, něco, za čím se jako stojíš, jo? Samozřejmě jasný, můžete argumentovat, že všechno má svou cenu, ale vyloženě spát prostě spát politiky na tábor s TikTokery se za mě jako ty vole, je to fakt nechutný. Než aby si za sebe udělal ještě většího kreténa, než který momentálně si. Nějakým záhadným způsobem využíváš celou energii vesmíru na to, aby ses proměnil ve většího kreténa, což je fakt jako úžasný. Nevím, jak to děláš, ale je to fakt super. Jo, když už jsme u toho, je, Jakube, ty jsi byl u mě na rozhovoru, je, ty jsi seděl tady na tom gauči, remember. Když tady Jacob byl, bavili jsme se o tom a tak video si můžete jít klidně pustit. Jakub. Že zase stej má celou dobu webku vlevo a nikdo mi neřekne, že má webku vlevo. Bíra o táboru s TikTokery, takovýhle video tady asi už nikdy dělat nebudu, protože... A ne, on jim měl až teďka poprvé asi, že? Nechci se sem tahat takhle divný lidi. Každopádně, Jakub vytáhl na Adama tuhle zajímavou věc. Ukončit. Čímž možná souvisí i to, že prostě další věc, která mi úplně nepřišla, tak jako... s kterou bych jako nějak souhlasil. Adam, na to video taky koukáš. Dobrý čel, asi konstantně takhle nekoukám do OBS, jestli náhodou moje webkamera nepřekrývá 1 mm toho, co by překrývá nebylo. Několikrát prostě jako říkal, že má rád práci pana premiéra, což mu samozřejmě neberu, ale víceméně, když mi pak jako říkal, že chce i být jako možná on. Jako... Ty to řeknu, jak mi řekne, že jsem náračný, to je pravda, no. Jako premiér, že by jednou možná byl v politice a že obecně Andrej Babiše má jako za vzor podnikatelský, tak to jsem právě jako řekl, že zrovna tohle se mi nějak jako nelíbí. Jakube. Jajks. Ty jsi asi zapomnětlivý, Jakube, ale já jsem ti to tady momentálně připomenul. Kdy je He for Gore meme ještě reálně živej? To jsem jedinej, kdo to neironicky používá, protože je to pořád, protože jsem pořád edgy puberťák. Jak si sereš do huby? A přijde mi to extrémně vtipný. Kde mám brýle? Přesně tohle, to je důvod, proč si myslím, že Babiš vůbec na ten tábor nepřijede a je to jenom zase nějaký, jako aby bylo halo okolo toho táboru, jo. Jestli tam reálně přijede, seš fakt nemocnej, ty vole. A je to šílený, fakt jako...
zvát na dětský tábory politiky, když ty děti ty politice pořádně ani nerozumějí, neví, co to je za člověka pomalu ani, vole. Jediný názor, který na tu politiku mají, je to, že prostě jejich rodiče buď toho politika podporují nebo ne, a to se pak na ně, vole, na nich projeví, že jo. No a proto si myslím, že Babiš nepřijede na ten tábor, protože jestliže Jíra nejdřív nadává, jakože no, to se mi úplně nelíbilo, to jako se mi. No zase jestli už ale jako přes tu čáru, že to používá jako promo. Já vím, že jako minule taky jako používali jako promo, že tam přijede Alena Schillerová, nakonec tam nepřijela, jo, ale já budu doufat, že to jako tak není a fakt tam nepřijede ten Babiš, jo, ale i tak používat to jako promo samo o sobě je prostě. Mě úplně nelíbí, že on ho, že chce být jako Andrej Babiš, jako že ho má prostě za vzor, co se týče podnikání, a najednou ho tam jakože zvou, jo. Taky udělal v tom rozhovoru se mnou, že řekl, já jsem ho tam nedotáhl, to ostatní, to ten druhej týpek, který dohazuje ty lidi. Neříkej mi, ty vole, neříkejte mi, že týpek si nehlídá, koho tam zvou a koho tam nezvou. Fakt, já se poseru z něj. Víc k tomu, já nevím, co víc k tomu říct, natáčím teď 8 minut a řekl jsem asi tak všechno, ukázal jsem všechno. Je to fakt extrém, ještě bychom se mohli podívat na to, jestli už ho třeba oznámili na těch na stránkách. Never gonna give you up, never gonna let you. Chceme s tím pivem, že to je... Down, never bra. Takže už tam má... Kolik je tam těch lidí? Cena 8k, minus 8000 lulv. Omega, moje oblíbená Maru Rosecká. Hovno, půjdu na táboru z TikTokery koupit maturity. To vím, že jsem jen leptal, kdo je. Honza Michálek, bohužel vím. Aladžia tam je, zajímavé. Jenis. Ani Kamel, kdo to je? No a 500 000 na Instagramu, ty vole, jsem fakt boomer. To má, bohužel vím, kdo je Teresa. Že proč já ty lidi neznám? Tohle moje práce je, já musím znát. Já musím udělat edukativní okénko. Já bych je vyloženě měl znát. YouTuber, TikToker, YouTube, knížka Real Teresa. Crazy. Soul of Sunshine, Brno, jaj. Ona tančila, když ostatní chodili. To je docela deep. Fakt, ale nevím, kdo to je. Vole, jsem úplně nevzdělanej. Já doufám, že tihle tři tam teda jako fakt nebudou. Kdo je Radiela? Kdo má 10k na Instagramu? Co tam dělá někdo, kdo má 10k na Instagramu? Omega lul. Teď ke všemu ten Instagram má snad nabotovaný. Ona vyloženě má prostě třeba 1000 lajků a nemá tam jediný komentář. Aha, takže má vyplý, okej, sorry, my bad. Ale i tak. Co ti jebe? Karlovy Vary. Dělá na TikToku. To určitě musí nějaký crazy obsah. Na každém týto máš třeba 300 views? Jako, co ti někdo takový? Hele, já nechci podceňovat tu holku jako takovou, jo? Z toho, co já vím, tak třeba může tvořit sebe lepší obsah, jo? Ale to, jak to na ně působí, jako... Co ti jako předá na táboru s TikTokery? No, jako možná vlastně jako... Myslím, že tam ostatní jako něco málo předají vůbec, ale... Mazali mi účet ze 60k. Mé čekající 15leté já na to, až mi máma bude volat, kde jsem, ale ještě neví o tom, že mám přítele a přemýšlím, co si vymyslet, abych nemusela domů. Prosím, ty vole, já fakt. Podíváme se, jak moc influencerský jsou, co Andrej Babiš. Wow, cože, 18 000 followerů, ten člověk je opravdu hvězda mezi youtubery a tiktokery. Za Babiše bylo líp, sorry jako. Škoda, že už tady ve vládě nejsi, těch dluhů jsme mohli mít jak nasráno. Ty vole, pan světoširoký. Koukej na to, jo, to je prostě, on je takhle lidový člověk, koukej na to. Už jsem zhubl 13 kilo. Smiley face. Já jsem taky už zhubl 13 kilo. Skvělé, sakra, ty uši. Co je tohle, tak dobrý. Co to je do píči? Ocean man. James Echo, kdo napsal Ocean man? Já to jebu fakt. Dobrou, vidíme se ve středu v Brně. Tyjo, pane Babiš, máte dobrý bicáky. Přesně, to je ta věc. Mám taky dobré bicáky. Bicakos, docení to někdo čet? Která, vole, u politik, na který u politika, vole, záleží. Ostatní tváře tábora, bude
hodně zajímavý, až prostě Jenis, až vole Teresa, jo, Šulcovou to asi zajímat, vole, nebude, protože je taky, vole, vymletá, až zjistí, že tam, vole, bude paní Schillerová, Andrej Babiš, jestli tam teda vůbec budou, no, to se všechno uvidí. Bude to zajímavé, bude to hodně zajímavé, každopádně, hej, jestli tam bude, je mi líto těch dětí, co tam budou, je mi líto těch influencerů, kteří tam budou. Je líto těch rodičů, no, ty vole, protože pak jim přijdou domů a přijdou úplně vymletý děti prostě. Protože ti z toho budou mít fakt jako velký průser. Hlavně když si vzpomeneme na to, co se stalo Aničce Šulcový, když měla tu spolupráci s nějakým TikTokem, ty vole, já si nevzpomenu, co to přesně bylo. Že jo, tam došlo k tomu, že lidi si mysleli, že... Já bych měl udělat chat, to pak ušlo avatarkovi, já bych měl udělat svoji vlastní variantu emotikonu, zemřel cringem. Bude stačit, podle mě. Z vládní kasy šly peníze Šulcovi nějakých 200 tisíc, že jo, za propagaci TikToku. A ono to bylo trochu jinak. A teď si vem, až se začne řešit tohle. Uvidíme, jestli tam vůbec přijede, vzhledem k tomu, že si teda Jakub sere hrozně do huby. Tohle to byla hrozná bomba, doufám, že se nepřiběhne nějaký soused, co tady dělám, ty vole. Že tady prostě solidních 77 kilo droplo na zem. A sám očividně, buď to teda tady hrál na mě, jakože nezastává, vole, Babiše a tohle, co to nebude mu fakt reálně jedno. Už byl ultra hardcore, no a zadečka předvedl ultra hardcore v reálném životě. Jsem si ubral půl HP. To musím způsobit a prostě je fakt jako hloupej. To je ode mě všechno. Nemám co víc k tomuhle tomu říct. Je to opravdu zvláštní situace. Uvidíme prostě, co se z toho vyvrbí. Mějte se hezky a užívejte si zbytek horku. Zatím, čau! Tak, bomba chat. Lajknu to, super video, paráda. Tábor z TikTokery bad, ale tábor z politiky ještě horší.